Dobrý den, začíná poslední srpnový expres města Hradce Králové. Pojďme se společně podívat na to, co se děje u nás ve městě. V polovině března letošního roku začala v Hradci Králové rozsáhlá rekonstrukce křižovatky Fortna a přestupního terminálu. Už tento týden se na tuto trasu vrátí linky městské hromadné dopravy. Stavbaři křižovatku ulic Ignáta Hermana a Komenského přeměnili na kruhový objezd. Provedli jsme kompletní rekonstrukci komunikace, včetně vlastně zálivů nově vzniklých pro kruhovou křižovatku. Nyní v současnosti provádíme rekonstrukci chodníků a přilehlých ploch. Kompletně hotová má být stavba na konci letošního roku. Vše zatím pokračuje podle plánu. Já jsem rád, že k rekonstrukci této části Hradce došlo. Bude to další hezký, opravený kousek našeho města. Město celá tato přeměna vyjde na necelých 64 milionů korun. Většinu nákladů zafinancuje z dotace. Město obdrželo na rekonstrukci křižovatky a terminálu Fortna celkem 21 milionů za první část a za druhou 22 milionů. V těchto dnech stavbaři zajišťují zpevnění a opravu okolních chodníků. Na podzim vybudují nové autobusové zastávky s přístřešky a nainstalují veřejné osvětlení. První šoféři osobních automobilů se po novém úseku projedou na nový rok. Patrik Andejsek, Televize V1. Už v polovině prázdnin hygienici pravidelně zakazují koupání v rybníku Dolce na Trutnovsku. Velké problémy s kvalitou vody má ale i Stříbrný rybník v Hradci Králové. Vzhledem k tomu, že se jedná o oblíbenou destinaci, zadalo nyní město zpracování hydrobiologického a hydrochemického průzkumu vody a sedimentu. Na něj pak naváže studie za 250 000 korun, která má navrhnout řešení, jak vodu vyčistit a dlouhodobě udržet její kvalitu. 17 996 korun, takový bude od září průměrný starobní důchod. Je to díky letošnímu druhému mimořádnému a celkově třetímu navýšení penzí. Důvodem je vysoká inflace. Podle Ministerstva práce a sociálních věcí dostanou důchodci od září přidáno průměrně 700 korun. Navýšení se týká zhruba 3,5 milionu vyplácených penzí. Senioři si o přídavek nemusí žádat, úřady ho tak jako vždycky provedou automaticky. Další navýšení díky pravidelné valorizaci nastane v lednu. To by průměrný důchod měl vzrůst o 850 korun měsíčně. Město Hradec Králové získá od státu bývalou ubytovnu Hradecké nemocnice na Moravském předměstí. Tu si převede do svého vlastnictví výměnou za pozemky. Radnice chce v ubytovně vytvořit městské byty pro mladé. Město státu převede své pozemky v okolí nemocnice a parkoviště. Hodnota směny činí téměř 115 milionů korun. Město získá objekt, kde se obávalo, že by byl použit třeba pro zaměstnávání nějakých zahraničních dělníků nebo něco podobného, tomu chtěl zabránit, takže proto se rozhodl do toho vstoupit. Nyní v části objektu bydlí uprchlíci z Ukrajiny. Nám se podařilo zrealizovat to, co jsme se snažili možná 3,5 roku. To považuji za velmi významné, za velmi dobrý obchod a těm, kteří dohodli takovéto podmínky, děkuju. Ubytovna má hodnotu necelých 116,5 milionu korun. Město tak doplatí 1,5 milionu korun. Patrik Andejsek, Televize V1. Z dnešního expresu města Hradce Králové je to všechno. Díky za pozornost a příští týden opět na viděnou.